Podle prognózy České národní banky bude inflace během nadcházejících měsíců kulminovat lehce nad 20% a pak začne teprve klesat. Návrat k inflačnímu cíli, který je stanoven na 2%, očekává Národní banka v první polovině roku 2024. Náznaky jistého zpomalení tam jsou. Například, když se podíváte do struktury toho dnešního čísla, tak vidíte, že v tom takzvaném imputovaném nájemném nebo v tom, co souvisí s cenami nemovitostí, s nemovitostmi, už je brzdění. To ale nestačí. Myslím, že prostě bude naprosto nezbytně nutné, tak jako ve fiskální politice jsme mluvili o tom, že bude potřeba utahovat šrouby naprosto nezbytně, tak jsem přesvědčen, že bude potřeba utahovat i měnové šrouby. My máme reálné úrokové sazby pořád hluboce záporné. Když vezmete tu základní sazbu, očistíte ji o inflaci, tak zjistíte, že je to vlastně ta záporná úroková sazba je víc záporná, než byla za času covidu. Takže v zásadě to ještě žádné silné brzdění není. A i kdybychom řekli, že polovina té inflace je dovezena, jako samozřejmě naprosto nepochybně není celá dovezena, velká část je domácí, tak i kdybychom tohle odečetli, tak pořád vám to podle mě bude ukazovat, že ta základní sazba má být trošku výš. Na další dvojice hostů v událostech se komentářích Pavel Řežábek, ekonom, bývalý člen Bankovní rady České národní banky. Dobrý večer. Dobrý večer. A na dálku zdravím Radka Špicera, viceprezidenta Svazu průmyslu a dopravy. I vám dobrý večer. Dobrý večer. Tak, pane Řežábku, začneme krátce ještě inflací. Co by Česká národní banka podle vašeho názoru v tuhletu chvíli měla dělat? Měla by upozornit vládu, že důležitá je hospodářská politika, kde je důležité, aby obě dvě politiky racionálně reagovaly na ekonomický stav, protože sama centrální banka podle mého názoru nemá naději to zvládnout. Ani tím, kdyby výrazně ještě zvýšila úrokové sazby? Chceme-li, aby nám padla polovina ekonomiky a lidé do dluhové pasti, tak pak ano. Kde je ta hranice? Ta hranice je v tom, že máme momentálně tak vysokou inflaci, jako vlastně za naši novodobé éry vůbec nepamatujeme. A vznikla v době, kdy to nikdo de facto nemohl očekávat. A můj osobní názor je, že to nevzniklo měnovou politikou, ale vzniklo to hospodářskou politikou v rámci Evropy. Pane Špicere, dává vám klesající meziměsíční nárůst inflace naději, včetně třeba komentářů nového guvernéra, že centrální banka už úroky výrazně zvyšovat nebude? Uvidíme. Na tuhle sekci událostí komentářů jste nazvali duel, ale on to pravděpodobně moc velký duel nebude, protože já naprosto souhlasím s tím, co říká kolega Řežábek. Tady opravdu celá funkce a vliv České národní banky je velmi omezený. Ty vlivy jsou jak domácí, tak vnější. A nebudou se vůbec jednoduše řešit. Kdybych měl vyjmenovat ty hlavní domácí vlivy, kromě té rozpočtové politiky, na které se pravděpodobně shodneme, je to určitě trh práce, který je prostě chronicky problematický v České republice. My musíme přeplácet se mezi jednotlivými podniky, abychom si udrželi zaměstnance nebo abychom získali nové. To samozřejmě je velmi proinflační. Velmi podobně je na tom trh s bydlením, kde prostě stavíme tak málo, že potom platíme minimálně za metr čtvereční 100 000 korun a více. Tak dále, tak to jsou ty domácí vlivy a potom jsou ty vnější, které, přestože máme naši skvělou českou korunu a českou centrální banku, také můžeme ovlivnit naprosto minimálně. A samozřejmě tím mám na mysli především válku na Ukrajině a ceny elektřiny a ceny plynu. Jsme to nazvali schválně duelem, protože se budeme bavit o tématu, kde předpokládám, nám nabídnete různé pohledy na věc a tím je euro taky, které přirozeně jako debata, jako otázka v tuhletu chvíli se nabízí. Pane Špicare, pokud by Česká republika v tuhletu chvíli měla euro, bylo by to výrazně výhodnější pro ní? Přestože by přišla o tu kompetenci stanovovat si svoji vlastní měnovou politiku, kde ale vy ty zásahy České národní banky a to, jak to provádí, možná trochu zpochybňujete? My lidé, kteří se pohybujeme v reálné ekonomice, nepracujeme s nějakými teoretickými scénáři a s tím, co by kdyby. My se díváme na to, co se v reálné ekonomice v ten daný moment děje. Když se podíváte na ta konkrétní čísla, tak myslím, že hovoří poměrně jasně. Průměrná inflace v eurozóně 10%, inflace v nám nejvíc podobné ekonomice na Slovensku, která žádnou svoji vlastní měnu a centrální banku nemá, 13%. A Česká republika, kde její centrální banka intervenuje, jak může, máme jedny z nejvyšších sazeb v Evropě vůbec, tak v České republice máme také jednu z vůbec nejvyšších inflací, v tuhle chvíli 17%.
Kdybychom měli euro, tak já si myslím, že ta inflace by byla buď to stejná, nebo možná dokonce o něco větší, byť to Slovensko jasně ukazuje, že by to asi nebylo tak žhavé. Ale to, co bychom dělat nemuseli, je to, že bychom nebyli nuceni bojovat na dvou frontách. To je pro ty podniky, pro české podniky v tuhle chvíli nejtěžší. Oni bojují jak s tou inflací, kterou se České národní bance a koruně nedaří řešit, tak také s tím, že kvůli těm vysokým sazbám se jim dramaticky zdražují úvěry. A aby si to diváci dokázali představit, tak to, co zažívají podniky skrze zdražující se úvěry, tak potom domácnosti zažívají skrz zdražující hypotéky. To by v eurozóně nebylo. Pane Řežábku, vy jste platil dlouhodobě mezi spíš odpůrce eura. Jste tím odpůrcem i v současné situaci? Tak já bych navázal, co tady bylo řečeno, že pojďme trochu do duelu. Jestliže představa při euru, při nulových sazbách, že bychom měli nižší inflaci, tak to asi pravda být nemůže. Takže pan Špicár to hodnotí z pohledu spíše. Proč ale v eurozóně biznisu? V průměru je nižší, než je v České republice? No samozřejmě, když se podívejme, že v České republice se neudělalo téměř nic na to, aby ta inflace byla nižší. Jestliže bychom měli zastropovány ceny energií, tak ta inflace by tady byla obdobná jako v obdobných státech Evropské unie. Takže to je nedostatkem činnosti v České republice spíše než výnosem nebo přínosem eura? Ta inflace momentálně je spíše záležitost hospodářské politiky. Ta hospodářská politika se postavila na tom, že tady budeme mít narušený základní vztah nabídky poptávky, omezíme nabídku v energiích, zároveň přestaneme dělat levnější elektřinu z levnějších zdrojů, začneme dělat z dražších a najednou se všichni divíme, že inflace nám roste. Ta inflace, ta nám tady vyrostla dávno předtím, než začala válka na Ukrajině. A žádné euro by s tím nic nezměnilo. Měnová politika věci, je dobrá spíše na takové ty přiměřeně rozumné časy. Jakmile dojde k něčemu tak systémově špatnému, jako je teď, tak je třeba se nad tím zamyslet. Já říkám, že ten stávající stav inflace v Evropě je zapříčiněn již desetiletími, možná předtím. Minimálně rok 2008, tam jsme byli v podobné situaci. Začaly se dělat zelené posuny v rámci Evropy a místo toho, aby počínají krizí, nám klesaly ceny energií, tak oni nám ještě rostly. Pak jsme se divili, že Amerika vlastně z té krize vyšla dříve než Evropa. A to jsou zásadní ekonomické problémy, které ty politici nezvládají. Ale pan Špicár v té druhé části odpovědi zmínil několik konkrétních důvodů, proč by pro Českou republiku v tuhletu chvíli euro bylo výhodnější. Pan Špicár to nehodnotil pro Českou republiku, ale pro podnikatelský sektor. Protože on je zástupcem podnikatelského sektoru. A podnikatelský sektor, kdyby byl na euru, tak má jednoduché transfery, jednoduché převody, jednoduché bilance, jednoduché účetnictví a normálně by fungoval jenom na jedné míně. Se týká i spotřebitelů, to není přeci jenom podnikatelský sektor, to je ekonomika. My jsme ekonomika. No, to, co on říká, tak je spíše pro ten podnikatelský sektor. A to, co si musíme uvědomit, že bychom měli zafixovaný kurz, ta koruna by nepomáhala. To také není až tak podstatné. Podstatné je, jak se chováme, co děláme, nikoli to úplně přesně, jakou měnu máme. A jestli si někdo myslí, že by u nás bylo lépe s eurem, tak jenom si uvědomme, že nastavování sazeb a všech parametrů v rámci eurozóny se dělá na základě podílu jednotlivých ekonomik. Takže my jsme i na Vysoké škole ekonomické, k tomu dělali různé studie, studenti k tomu psali mnoho prací, znají to velice dobře. Jestliže nastavují měnovou politiku, tak se nastavuje v rámci Evropy zejména pro eurozónu s tím, co potřebuje Německo, Francie, maximálně Itálie. Ten zbytek v rámci toho koše, těch podílů a přepočtů, tak už žádnou významnou roli nehraje. Takže měnová politika eurozóny není měnová politika České republiky. Nicméně asi bychom nemuseli vydávat 100 miliardy korun například na udržení kurzu, pokud bychom tady měli euro. Ale pojďme, panu Špicárovi. Ne, na to euro, na ten kurz, to jste se chytil velice hezky. Tady, když nastoupil guvernér Aleš Michl, tak se zkoušelo diskutovat o tom, jestli naše koruna padá díky Michlovi nebo nepadá díky Michlovi. To je velice nepodstatné. Já nechám guvernéra, ale Česká národní banka intervenuje na to, aby udržela silnější korunu. Utrácí na to 100 miliardy korun. Česká národní banka necíluje kurz koruny, ona to dělá jenom kvůli inflaci. A když ten kurz posílí, máme nižší dovozy. Ale tohle to přeci bychom s eurem neměli. Ale my nemáme problém kvůli tomu, jestli máme korunu nebo euro. My máme problém ten, když se podíváme na to, jak nás hodnotí ratingové agentury, že nemáme
řešeny suroviny, že nemáme rozumně nastavenou hospodářskou politiku, že máme nastavený náš fiskál tak, že nám příjmy nestačí ani na výdaje bez obsluhy dluhu. To jsou naše základní problémy. A kdybychom byli v eurozóně, měli bychom ještě nižší sazby a paradoxně ta fiskální politika by se mohla chovat ještě uvolněněji a ještě nebezpečněji, což jako není dobré. Já jsem vždycky varoval, že jestliže přejdeme o vlastní měnovou politiku, o to zodpovědnější musí být fiskální politika. A ta fiskální politika v posledních letech a nyní se opravdu zodpovědně nechová. Takže to je podmínka pro to euro a podle toho by se také měl hodnotit, jestli tam půjdeme nebo ne, jestli už jsme na to dospěli. Pane Špicare, slyšel jste tady pravděpodobně celou řádku argumentů, ve kterých byste se chtěl vyjádřit, tak prosím. Takže myslím, že už jsme si vysvětlili, proč by to bylo výhodnější pro podniky. Pan Řežábek se snažil naznačit, že hovořím pouze za ně, nikoli za občany, tak já to tady ještě jednou zopakuji. Kdybychom byli v eurozóně, tak občané, kteří mají hypotéku, by neměli tak drahou, jako ji v tuhle chvíli mají. To je, myslím, docela pádný argument. Celé to vede k tomu, že se jak občané, tak firmy začínají chovat tak, že naši ekonomiku takzvaně spontánně euroizují. To znamená, lidé si začínají pořizovat hypotéky v eurech, což tedy je velmi komplikované. Ale pro podniky pořizovat si úvěry v eurech tak komplikované není. A to se stává masivním jevem. Znamená celá tahle situace, kdy už jsou firmy opravdu velmi unavené z toho, co se s korunou děje. A jak nejsme schopni, přestože máme korunu, vlastní nezávislou měnu a nezávislou centrální banku s inflací bojovat, tak prostě přechází na eura a posiluje to jenom to, čemu říkáme spontánní eurozace. Můžu? Na jedné straně pan Špicar víceméně by bojoval proti inflaci možná vyššími sazbami a na druhé straně říká, že kdybychom bylo, měli euro, že bychom na tom byli lépe, včetně občanů. No ale pak je třeba si uvědomit, že naše sazba by nebyla 7, ale blížila by se téměř nule, nastavená podle Evropské centrální banky a naše inflace by možná nebyla 17, ale třeba 24. Takže řekněme si ten trade-off, jaký je. A jestliže si momentálně podniky berou úvěry v cizí měně, já je trochu varuji, protože Evropská centrální banka by měla mít správně prakticky pomalu stejnou sazbu, jako máme my. Tam žádný velký rozdíl není. A kdybychom dopočetli ta opatření, která se dějí v Evropě, tak jsme opravdu na přibližně srovnatelných úrovních. To není pouze záležitost České republiky. Nicméně vidíte tady to, že firmy mezi sebou si platí v eurech čím dál více než předtím, že si berou ty úvěry, že budou vést díky pravděpodobně tedy změně zákona účetnictví, včetně daňových odpočtů těch věcí v eurech. Tohle je přeci něco, co vyvírá ze spoda, protože pokud by to ty podniky považovaly za nevýhodu, by to nedělali. Já jsem vždycky říkal, že na euro musíme dospět. A jestliže na to nedospěje naše fiskální politika, naši politici, tak to bude problém potom pro všechny. Protože ta měnová politika bude nastavována podle toho, co potřebuje Německo znova, Francie, Itálie a nikoli, co potřebujeme my. A momentálně v rámci té Evropy, tím, jak jsou relativně velké ekonomické problémy, nízké růsty a my v rámci do nějakého dostihování té Evropy, tak máme ta čísla o něco vyšší. Takže nás by to zároveň uvolnilo dramaticky a ta naše inflace by byla ještě někde jinde. Pane Špicare, souhlasíte? A ten kurz, kdyby je třeba si uvědomit, co se stalo s tím kurzem, když si brali lidé v Maďarsku úvěry v cizí měně a pak následně jich vlastní měna oslabila. My jsme byli varováni dokonce již s dvěma agenturama, že jestli něco neuděláme s naším fiskálem a s naší politikou, takže nám sníží rating. To všecko bude znamenat, že naše koruna dál bude padat. A to je obrovské riziko, které si každý musí uvědomit. Pane Špicare, prosím ještě o reakci. To je taková ta věta, až to pro nás bude výhodné, to je opravdu něco, co už posloucháme 30 let a už to začíná být, řekl bych, až trochu trapné. Slovensko je, myslím, dobrým příkladem. Podívejte se, jak vypadá situace v souvislosti s popularitou eura v České republice. Je to zhruba 30% pro, 70% proti a to jsme země, která eurem neplatí. Slovensko si tím přechodem prošlo, zbavilo se své vlastní měny, zbavilo se své centrální banky, je teď vystaveno tomu, o čem hovořil pan kolega Řežábek, že tedy vlastně nemůže nic ovlivnit a ty sazby se určují podle někoho jiného a představte si, že to tam vypadá tak, že 70% obyvatel je s eurem naprosto spokojeno, už by se nikdy k slovenské koruně nechtělo vracet. Pouze 30% obyvatel je proti. A to v zemi, která si prošla tím přechodem, Slováci vědí, že žádné zdražování v souvislosti s přechodem na euro, což je ten největší strašák a ten hlavní důvod, proč jsou Češi proti, nenastalo. To je prostě euromýtus a úplně stejné je to i v té firemní sféře, kde slovenské firmy jsou také raději, že mají euro a ne slovenskou korunu. Pánové, já vám děkuju mnohokrát za
duel nakonec. A budu rád, pokud ho někdy zopakujeme, klidně v tomhletom personálním složení v budoucnu. Děkuji Pavlu Řežábkovi, děkuji Radku Špisarovi. Hezký večer oběma.